Pěkný Silvestr. Mám! Panzerfaust. Bifest. Přestaň fukovat. První facka. Pink Floyd. Polský Führer. PH faktor. Přestaň fakovat. Pokračuj v pití. Popust fantazii. Pochtěj fotra. Pornofilm. Pofoukej. Přestaň fakovat. Pod mě frustrovaný. Pouliční fajn. Popojedem, frajeři. Přestaň funě. Proč Franc? Prodej frňa. Prošla fotosyntéza. Prdelní fistule. Pivní zběr. Pozor, funguje. Paranoidní finále. Přestaň fakovat!